jsem raněný stále tou bezmeznou, věčnou jak Bůh. Zůstává krása v představách, cítím z ní. Krása má podobný se, než jen zdá se. Zázraky skryté jsou v ní. Ona líbá, mě líbá, když spím, vidím. Ta krása má sílu dálných velikých lásek. Vole spím, kde úplatná. Ona líbá, jen spím. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer vám všem, tedy divákům, kteří se sešli zde v Clarion Congress Hotel Prague. Krásný večer přejeme i našim televizním divákům, a to za organizátory, za společnost Central Group Miss České republiky. Tak, hezký večer. Dámy a pánové, dnešním večerem vás provede, jak už asi tušíte, Zbrusunová moderátorská dvojice. Ano, a já se na to hrozně těším. Ano, je pravda, že tato dvojice už na svém kontě jisté úspěchy má na poli hudebním. Ale v oblasti mluveného slova je to naprostá začátečnice. No pozor, já nejsem žádná začátečnice. Já mluvím nejvyšší často, například v divadle hraju Boženu Němcovou. Dámy a pánové, dnes večer uvidíte a uslyšíte, já jsem neřekl, že jste začátečnice. Já jsem jenom mluvil o té naší dvojici. Ta dvojice, čili ta začátečnice. Dobře.
my jsme přeci spolu ještě nic nemoderovali, takže jsem mluvil o nás obou. Ano. Dámy a pánové, dnes večer uvidíte... dvojice, ve které je jeden začátečník, tak by to mohlo znít. Přátelé, dnes večer uvidíte a uslyšíte dnes večer, asi mě budete takhle pořád přerušovat? Ne, pořád ne, to bych si nedovolila, jenom když uděláte chybu. Přátelé, dnes večer uvidíte a uslyšíte... Já jsem ale neudělal chybu. Já jsem pouze diváky připravil na to, že se jako moderátorům, začátečníkům nemusí všechno hned povést. Mm-hmm. To není tak jednoduché sladit takovou dvojici. A ta dvojice je tady především proto, aby oznámila, že dnes bude slavnostně zahájen další ročník soutěže Miss z České republiky. Ale pozor, nepůjde o tradiční soutěž, ta se letos uskuteční až na podzim. Dámy a pánové, dnes večer uvidíte a uslyšíte zpěváky, herce, herečky. Prostě se tady bude zpívat, tančit a budou tady defilovat krásky uplynulých ročníků. A na závěr jediná Češka, která se může pyšnit titulem Miss World, Taťána Kuchařová, odstartuje další 21. ročník soutěže Miss České republiky. Tak se hezky bavte, přátelé. Jako první se nám připomene nejen Miss České republiky, ale zároveň i držitelka druhého nejvýznamnějšího titulu ze soutěží krásy, jaký kdy česká dívka získala. Přichází Miss Europe 1995, Monika Žítková! Květinu pro Moniku Žítkovou přinese za mediálního partnera portál iDnes zástupce skupiny Mafra, vedoucí magazínu Dnes plus TV Martin Moravec. Mediální skupina Mafra dlouhodobě podporuje řadu charitativních projektů, ke kterým patří například nadační fond pro zdraví dětí skupiny Central Group. Moniko, musím se vám s něčím svěřit. I když pravda trochu opožděně, já jsem ve svých písních mnohokrát opěvoval ženskou krásu. To asi víte, ale co nevíte, že při zpívání o ženských půvabech se mě v duchu vybavovala vaše tvář. Ale nejenom při zpívání, často i v noci, když jsem stál se svým štětcem, paletou barev, před svým malířským stojanem, zavřel oči, čekal jsem na inspiraci, pak jste mě v duchu naskočila vy. Vaše tvář. Kájo, já myslím, že jako úvodní lichotka by to mohlo stačit. Nejenom tvář. Já jsem v těch představách byl i odvážnější. Šel jsem pohledem od vaší tváře, stále níž. Moniko, vy jste se nedávno blízkla. Až jsem skončil u kotníku. Kájo, já bych to zrychlila. Lucko, když muž se dvoří dámě, tak je chybou zrychlovat. Žítková je žena mnoha půvabů, ale nedávno se opravdu blízkla soutěži Stardance i jako skvělá tanečnice. Můžu říct, že tancování se mi velmi líbilo, ale bohužel zahrál osud a soutěž jsme museli trošku nedobrovolně opustit. To nás mrzí, ale když si pozvete dnešního tanečního hosta, tak si to vynahradíme. Děkuji. Moniko, parket je váš. Monika Žítková. Ve Stardance jsem si oblíbila tango a tak vám ho s radostí dnes večer zatancuji, ale úplně jinak, ve speciální choreografii Jaroslava Kuneše. A tančit se mnou nebude můj taneční partner Honza Halíř, ale kolegyně Miss, která se úspěšně účastnila minulého ročníku Stardance. Dámy a pánové, Miss České republiky 2004, Jana Doleželová! I smoke my
my friends down to the filter. But I feel much cleaner after it rains. And she left in the fall, that's a picture on the wall. She always had that little drop of poison. And she left in the fall, that's a picture on the wall. She always had that little drop of poison. Soutěží Miss České republiky úspěšně prošla i dnes úspěšná moderátorka televizních zpravodajských relací Renata Čadernová. S květinou pro Renatu přijde zástupce dalšího hlavního mediálního partnera. Za společnost GC Deco přichází marketingový ředitel Jan Kábr. Společnost podporuje mnoho charitativních projektů, mezi které patří například Linka bezpečí, nadace Terezy Maxové, nadace Naše dítě, Kapka naděje či Pomozte dětem České televize. Renatko, když hlásíte zprávy, tak vždycky ve dvojici. Mě by hrozně zajímalo, jestli jako si můžete vybrat, co budete říkat vy, nebo co bude říkat váš parťák, protože já bych třeba chtěla říkat jenom ty dobrý zprávy. Asi nejde, co? Ne, mně hrozně se líbí, jak to děláte. Když říkáte hezkou zprávu, tak akorát hezky, mile, když smutnou, tak jako smutně. To třeba já jsem taková hysterka, kdybych já třeba měla říkat něco o nějaký autonehodě, tak bych brečela jak želva. Ale kdybych například měla říct, že v zoologické zahradě se rodí gorilí mládě, já bych jásla jako blázen. Lucku, já bych to zrychlil. Jako porod gorily? No to třeba vůbec nejde, to jde maximálně u lidí. Ale hlavně, to si musíte užít. Když se rodí gorila, to je přeci nádhera, to je prostě, to je událost, to je krásný, to ne, jsem že? Neviděl. To jste ještě neviděl. No, porod gorily? Neviděl jsem, že by si moderátorka pozvala hosta a toho hosta vůbec nepustila ke slovu. Aha, jenomže Renace to nebude vadit, protože ona si popovídá se svým dalším hostem. Mimochodem, pozvala si skvělýho moderátora na rozdíl od nás dvou. Renata Čadernová a její host, Jan Čenský. Renato, hezky, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se vás tady dnes večer pozvala, protože jste nejen slavný jako herec, ale jak už bylo řečeno, také výborný moderátor. A mimo jiné jste moderoval také Miss v roce 2006, kdy jsem se umístila na třetím místě. Já když jsem soutěžila, tak jsem byla tak nervózní, ano, že vlastně z té soutěže si vůbec nic nepamatuju. Ani to, co jste říkal vy. Tak jsem vás chtěla poprosit, jestli byste mi to dnes tady mohl pár větama připomenout. Velmi rád. Renatko, když jste poprvé vstoupila v přímém přenosu na televizní obrazovku, tak já jsem říkal toto. Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych představil další dívku, která se stala jednou ze 12 nejkrásnějších dívek republiky. S číslem 5, vidíte, jak si to pamatuju, přichází slečna Renata Čadernová. Renato, jako začínající kolegyně, bych vám něco poradil. Dobře. Teď to bude trošku jako v krásném představení Pygmalion, kdy profesor Higgins učí půvabnou Lizu Doolittlovou. Zkusíme si něco takového? Zkusme. A právě v tomhle představení je také krásná věta, kterou já už léta používám jako jazyk kolem, který, jestli dovolíte, bych vás rád naučil. Ano, poslouchám. Tak, opakuj to po mně. Déšť čtí v Španělsku zva... Pardon, ještě. No to je těžký jazyk kolem, pozor. To je hodně těžký, pozor. Déšť čtí... Krásně to chápu, krásně. To je těžké jazyk. Tak já to zkusím. Déšť čtí v Španělsku zvlášť tam, kde je pláň. V originále The Rain in Spain stays mainly in the plain. Honzo, nezoufejte, mám pro vás tip. Ono se říká, že lidé, kteří koktají, tak by měli zpívat, protože u zpívání nekoktají. Tak já mám pro vás takový návrh, abyste se tady tak trošku jakoby projevil taky v dobrém světle, že bychom se zaspívali. Dobře, Renato, začněte, já se možná chytnu. Dobře. Chci jen někde svůj plácek mít, kde je teplo a kde je klid. Tam bezstarostně žít, ach je, to bude náramný. Někdo by
tam byl se mnou snad, ten by mohl mít mě něžně rád a ještě víc mě hřát, ach je. Chci jen někde svůj plácek mít, kde je teplo a kde je klid, tam bezstarostně žít. Ach je, to bude náramný, čokoládu si furt jen brát, u kamen si svý nohy hřát a spát a spát a spát. Kdo by tam byl se mnou snad, ten by mohl mít mě něžně rád. A ještě víc mě řád, ach je, to bude náramný. Lucie, vlastně ani nevím nic o vašich zálibách. Například, jestli malujete. No, každý 3 roky. Já myslím obrazy. Ne, obrazy stěny. Myslel jsem, jestli malujete štětcem. Válečkem, proč? Já totiž ve svém volném čase maluji obrazy olejovými barvami. Štětcem, možná to víte. Samozřejmě, že to vím. U mě už visíte. Mám vaše obrazy moc ráda. Ano? Mhm. Tak si dobře všimněte modelů při následující módní přehlídce. Já už jsem je viděla v zákulisí. No a? No nic, normální šaty. Aha, a řekla jste manekýnám, ať zvednou ruce? Neřekla, proč? No to byste teprve viděla, čím jsou ty modely ozvláštněný. To jako poznám, když jim řeknu z ruce vzhůru, jo? Ne, spíš ruce rozpažit a pak teprve uvidíte, že na těch modelech jsou natištěné motivy obrazů. Mm-hmm. Mých obrazů. Jo, vašich obrazů. No samozřejmě, vím. Taky se moc těším. Takže následuje módní přehlídka a taková malá vernisáž obrazů zde přítomného mistra. A vy už aspoň víte, proč bude muset každá z dívek alespoň jednou pořádně rozpažit. A jako modelky se vám postupně představí finalistky minulých ročníků. Veronika Pompeová, Veronika Chmelířová, Kristýna Lebedová a Romana Čechovská. Typická stará pařížská kavárna, ponurá kavárna, kde se schází štamgasti, každý má už svůj stůl, svůj koutek a je tam ta nádherná, poklidná, stará pařížská nálada. Tady na tomto obraze na výtvarníka dýchla múza. Múza se dostavila. Někdy člověk touží se dostavit na nějaké místo, ale úplně v jiné době. Mě například fascinuje myšlenka zažít Vídeň před 100 lety. V době Belle Époque. Krásné době, kdy Vídeň byla slavná, svět byl ještě v pořádku. Ta tajemná Mona Lisa, ta nás nenechá v klidu ani dodnes. Tady se mi zdálo, to byla taková vize, že jsem přišel do vinárny a tam prostě Mona Lisa seděla mezi hosty a popíjela červené víno. A
naším dalším hostem je vicemis České republiky 2006. Hele, to je stejně divný. Co je divné, Lucie? No, že je druhá a je vicemis. Proč? A on je snad víc než mic, když je druhá, tak je méně, ne? No, ale tak už je to zavedené a s tím těžko něco uděláme. Mhm. Správně by to mělo být méně mis. Méně mis? Jo. Já nevím. Ale to si vemte, že dívce, která skončí třetí, se říká druhá vicemis. Ona je třetí a je druhá vicemis. To je kaos, který chytrák tohle vymyslel. No já myslím, že to označení už nebudeme měnit. No to teda budeme. Udáme v tom pořádek. Takže od prvního do třetího by to mělo být asi takhle. Mis, méně mis a nejméně mis. Takže aspoň víme teď, která je která. Lucie, já už bych se s tím tady netrápil. Navíc, já myslím, že to označení jsme převzali z angličtiny. Vemte si, viceprezident. Anglicky vice president. Čili anglicky vice. Ale co já vím, tak vice anglicky znamená špatnou vlastnost. Neřez, zlozvyk. No, to je pravda. Tak skončit na druhém místě trošku je taková neřez. No, ale touto neřestí my naštěstí netrpíme. A vy jste jako nebyl nikdy víceslavý? Byl. Ale to už je dávno. Pojďme dál. Tak tedy pozvěme, dámy a pánové, na scénu dívku, která se umístila v soutěži Miss na druhém místě. Takže méně Miss. Kateřina Pospíšilová. Květiny pro Kateřinu Pospíšilovou přinese zástupce dalšího mediálního partnera Rádia Impuls, generální ředitel Jiří Hrabák. Rádio Impuls podporuje především charity, které se věnují dětem, například Kuře České televize, Kapku naděje či UNICEF. A já jsem hrozně zvědavá, Kapko, co nám dneska předvedete? Vy jste slíbila dva báječní chlapy, tak kde jsou? Máte pravdu. Já jsem si pozvala dva krásný muže. Abych vám přiblížila, jak jsem si to připravila, jak jsem si je vybírala. Já jsem si napřed chtěla vybrat dva herce. Pak jsem si to rozmyslela, že si pozvu dva zpěváky. Jo. A pak jsem si chtěla vybrat dva showmeny. Pak tedy, že si vyberu dva muzikanty, klavíristy nejlépe. A nakonec jsem si řekla, že bych chtěla nějaké krásné mladé perspektivy. Ano, to je krásný výběr. Tak kde jsou? Za chvilku je uvidíte? Ano. Splňují všechny moje požadavky. Nemohla bych tady zůstat, jsou dva. Lusko, jdem. Přichází Ondřej Brzobohatý a Petr Vondráček. Ahoj. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Ahoj, Katko. Dobrý večer. Dobrý večer. No tak, Katko, co máš na srdci? Co mám na srdci? Já jsem dřív tak trochu hrála na klavír, ale mým velkým snem vždycky bylo, abych se naučila komponovat. Myslím, že s tím problémem ti dokážeme pomoct, protože my pro tebe máme takový rychlokurs, jak složit písničku, kterou třeba okoutíš nějaké chlapce u táboráku na klavír. Víš? Třeba tam. Pamatuj si základní věc. 4 kila, Katko, 4 kila. To mám jako ještě zhubnout. Cože zhubnout? Prosím tě, co bys chtěla hubnout, ne? 4 kila, to jsou 4 akordy, rozumíme se? To je hantýrka. To je muzikantská hantýrka, kilo je akord, rozumíš? Akordy. Že 4 akordy a máš hit jako... Jako plese, to je jednoduchý. To je hezký pohled, hezký oči, ale nechápe, obávám se. Prosím tě, ještě důležitá věc, v čem to chceš hrát? Tak já jsem si vybrala tyhle šaty, že by byly takový hezký. V C-dur. Tak jedem. Jo. Would you know my name if I saw you in heaven when I found myself in times of trouble Mother Mary comes to me speaking words of wisdom let it be. Když měsíc rozlije výborně světlo své po kraji a hvězdy řeknou, že čas jít spát. Oh, yeah. My love, oh, yeah. My darling, a to je ona. I by your touch say you
say me. Dobře to říkáš, moc dobře. Say you to always, that's the way you should be. A pojď! Já jdu. Say you. Say you. Say me. Say mi to země brouku. Say you together, and naturally. A pozor. Tu s děravou patou mám jo, jo, jo. Zlatou jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a cpití můj sen. Hele, anebo. A káty šumí, když padá déšť, padá mi do vlasů, se mi je splést. Perfektní. No, tak co, pochopila jsi to? Máš to? When the night has come, no, the land is dark, no, výborně. And the moon is the only way we see the darling, darling stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand, please stand, stand by me. Cha-cha-cha. Byl jsi dobrý. Ty jsi byl vynikající. Basy budeš rád. Jasně, jasně, jasně. Tak jdeme ke mně. Jdeme k tobě, ty tam máš uklízíno. Katko, 4 tóny. Aha. Tyhle, tenhle, tenhle, občas tenhle. Improvizu, je to na tobě, jo? Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dámy a pánové, dovolte mi, abych nyní uvedl svoji drahou kolegyni a přitom nenarušil ráz dnešního večera, který je věnovaný nejkrásnějším dívkám České republiky. Takže za chvíli se vám na tomto pódiu představí dívka jménem Lucie. Lucie přijela z Otvovic a její míry jsou 99,60. Ano, opravdu. 99, 60, 90. Je původním povoláním dámská krejčová, ale této profesi se již dávno nevěnuje. Je upřímná, obětavá, v kolektivu oblíbená. Prozatím byla již 2x vdaná, z toho jednou krátce. V současné době je bez viditelného partnerského vztahu. K jejím zálibám patří sběr českých slavíků, kterých dosud nazbírala 11. O vaši přízeň se nyní bude ucházet písní s názvem Stůj. Dámy a pánové, Lucie Bílá. Předávám pravdu svou, nemusím tě vídat kůží vnímavou, stejně vím, že někde jsi na kluských pražcích s krajinou neznámou, co se ve snu míhá, než tě vík si kránu probudí. Ztratil si klíč, tak zůstaň před bránou, slovem otvírat zámky už si dávno zapomněl. O, pekle je místo na brzku shledanou, tam se můžem týrat za to, že jsi mě nikdy vůbec chtěl. Tak snadný,
sehrávám pravdu svou. Nemusím tě vítat kůží vnímavou, stejně vím, že jsi. Je docela fajn, že se úspěšné dívky této soutěže často objevují i v televizi. Například předpovídají počasí. Ano, těm se říká rosnička. A proč? Co pak je každý ráno rosa? Rosnička zelená je druh žáby. Je to šplhavá žába. Dříve si je lidé brali domů, protože věřili, že rosničky předpovídají počasí. Dávali si je do velkých sklenic, do těch sklenic dávali takový malý žebřík a podle toho, kam rosnička vylezla, podle toho vytušili, jaké bude počasí. No teda, co vy všechno nevíte, Kájo. Takže teď přivítáme takovou... Rosnička zelená, latinsky Hylla arborea, dorůstá do délky 48 mm. Ano. Její tělo je zelené, se schopností měnit barvu na šedou, ale i hnědou. Teda vy mě překvapujete takové znalosti. Od jak živa. Jsem se zajímal o hezké žáby. My teď ovšem nepřivítáme rosničku zelenou, ale rosničku televizní. Přichází Radka Kocurová! Samozřejmě i Radka Kocurová dostane svoji květinu. Tu přinese zástupce značky Audi, oficiálních vozů soutěže Miss České republiky, vedoucí českého zastoupení Petr Neústupný. Audi nejen vyrábí auta, ale je také aktivním partnerem řady charitativních akcí. K těm, které asi nejvíce přirostou k srdci, patří partnerství s dětskými domovy na Karlovarsku. Dovolte mi, Radko, čistě osobní otázku. Už kope? Je, vyčekáte miminko? Ne, já se ptám Radky na jeho přítele, fotbalistu Tomáše Rosického, který po delší přestávce způsobené zraněním podkolení šlachy opět hlásí návrat na fotbalové trávníky. A všichni fandové fotbalu v Česku se na něj velmi, velmi těšíme. Tak ano, určitě Tomáš už začal kopat, ale teď bohužel toho musel zase na chviličku nechat, protože má jiné malé zdravotní problémy. Ale důležité je, že ta jeho podkolení šlacha nebo to dvakrát operované koleno je v pořádku, drží. Takže určitě bude zase hrát fotbal. No jo, Rosický, proto ta rosnička. A vy jste se dneska rozhodla, že nám zaspíváte. Ježíš ne, proč? Protože jste si zvolila jako partnera našeho kolegu zpěváka. Takže to ostatní už je na vás a na něm. Radka Kocurová!
Já jsem si pozvala svého hosta nejen proto, že to je výborný zpěvák a showman, ale také proto, že je vždy nejméně jeden krok před módou, někdy dva, tři i více kroků. A hlavně, když je pozván jako host, přinese tomu, kdo si ho pozval, tedy mě, nějaký malý, milý dárek. Přichází extravagantní módeman Jiří Korn. Velmi děkuji, že jste mě pozvala. Co? Něco není v pořádku? Ne, já jsem ráda, že jste přijal mé pozvání, ale... Radko, já něco pro vás mám. Opravdu? Hmm? Už jsem si myslela, ne, že... Ne, pro vás, ale na vás. Je, tak to je milé. A kde jste vzal mé míry? Ne, tak to není. Já mám na vás prosbu. Prosbu, aha. Víte, já mám na vás prosbu, jestli byste neuvedla 400. Určitě, ráda. Laskavá, přečetla to. Budu velmi rád. Jo, určitě. Abych nezapomněl. Tady je ten dárek. Ano, děkuji. Milá Radko, s vámi je určitě hezky, i když prší. Zvu vás na večeři, Jiří. Ale to jste neměla. Ne? Mělo být jenom mezi námi. Aha. Sakra. No, tak teď už je to venku. Víte co? Pozvěte Tomáše na večeři a mě pošlete účet. Výborný nápad, děkuji. Odbíhá Jiří Korn. Dámy a pánové, 400 a Blue Moon. You saw me standing alone.
ozdobou repertoáru každého zpěváka či zpěvačky je hit. Šláger. Ty hity se mění, některé časem možná i trochu zevšední, ale hit soutěže Miss je jasný, předem daný a divákům zaručeně nikdy nezevšední. Promenáda v plavkách. A? O kterou ani tentokrát se nenecháme připravit. To by mě zajímalo, co je na tom zajímavý. Lucie, to je přeci jasné pro milovníky krásy a estetické dokonalosti. Je to přímo pastva pro oči. To se ale můžete popásat na kdejaký pláži, ne? Teoreticky ano, ale prakticky je tu jeden rozdíl. Na kdejaké pláži jsou lepé tvary k vidění poskrovnu. Převládají většinou tvary nelepé a pozorovatel musí velmi pracně oddělovat zrno od plev. Při soutěžích Miss je k vidění pouze zrno. A při pohledu na krásné dívčí tělo v plavkách se divákovo srdce permanentně tetelí. No to moje se teda netetelí. Tak dobře, vám se tetelí třeba jindy při pohledu... Třeba na novej knoflík. Vás roztetelí pohled na obyčejný knoflík. A co tady k smíchu? Jak obyčejný knoflík? Víte, kolik je neobyčejný knoflíku? Já mám velikou sbírku. Ale je mi samozřejmě jasný, že kdybych vám je ukázala naházený v krabici, tak to neoceníte. Takže jsem pro ty knoflíky připravila podklad. Teď teda bude ta vaše promenáda v plavkách, a na těch plavkách budou našité, pozor, mnou našité, tady těma rukama našité, z mé vlastnoručně nazbírané sbírky. Tak to se opravdu těší. Dámy a pánové, promenáda v knoflíkových plavkách Lucie Bílé. Knoflíky, které jsem na plavky našla, znovu podotýkám, že vlastnoručně mi většinou poslali diváci, posluchači. Prostě lidé, kteří o téhle mé sbírce knoflíkové mánii vědí. V menší míře jsem je dostala od starožitníků a některé jsem dokonce našla a koupila na internetu. Pevnou zeď, to je má odpověď, tak žádnej řev a žádnej pláč a žádnej děsnej srdcerváč a žádný scény zoufalý, co tě povalí. Mám hrozně ráda knoflíky z přírodních materiálů a jeden z nejoblíbenějších materiálů je perlit, takže první jsou pošité perletovými knoflíky. Tyhle plavky mám moc ráda, jsou mi teda malý, ale jsou pošitý skleněnými krásnými knoflíky. Některý jsou i 100 let starý. Další plavky jsou plavky s černými knoflíky. Materiál se různí. Je látka, keramika, smalt. A hlavně u každých těch plavek si všimněte, že jsou i prstínky a náramky. Nejraději mám knoflíky kovové. To jsou knoflíky jednak secesní, jednak z vojenských uniform. A jsou mezi nimi i knoflíky barokní, to znamená knoflíky 250 let staré. Doma mám dokonce jeden, který je 600 let starý. Celá ta práce mě trvala asi 3 týdny. Mám úplně rozpíchaný prsty. Krásné, Lucko, opravdu krásné knoflíky. Na některých se mohl doslova oči nechat.
upřímně řečeno, některé bych si rád prohlédl zblízka, ale na to bohužel není čas. Je tu totiž další host dnešního večera. Ano, protože přichází aktuální královna krásy, vítězka minulého ročníku soutěže Miss České republiky, Zuzana Jandová. Ani Zuzana Jandová samozřejmě nepřijde zkrátka. Květinu pro ně přinese zástupce posledního hlavního mediálního partnera, obchodní ředitel České televize Robert Kvapil. Česká televize dává ve svém vysílání prostor velmi často charitě a je hrdá i na své vlastní dobročinné projekty, jako jsou například adventní koncerty nebo spolupořádání sbírky Pomozte dětem. Zuzano, tradičně se u královen krásy uvádí ty klasické tři míry. Prozradíte nám tu čtvrtou, kolik měříte? 181 cm. Ej, bláho. No, ne, s tou vaší vejškou má jestli chlapi problém, ne? Jak tak jako vypadají kuci z dozora, prosvítej pleše? Lucko, ženy si nevybírají partnery podle vzrůstu. Aha. To přeci u mužů není to hlavní. Aha. Jsou důležitější parametry. Mě zajímal Kerry. No, například intelekt. No schválně, Zuzanko, chodila už jste někdy s chytrým trpajzlíkem. Víte, kolik géniů v dějinách lidstva měřilo ke 2 metrům? No. Ani jeden. Vás. Jen tak namátkou. Mozart, Smetana, Dvořák, takhle bych mohl pokračovat. Geniální skladatelé. Žádný z nich neměřil přes 1,60 m. A kolik měli obdivovatele? Nebo Charlie Chaplin. Byl 4x ženatý. Měl 8 dětí. Vnoučata nepočítaně. A já jsem přece neříkal, že se trpajzlík eventuálně prcekne vožení. Já jenom si myslím, že se nedá dohromady s babou o 0,5 metru větší, než je ona. Proto jsem se zeptala, jestli náhodou nemají chlapí z ní komplexy. Jen si vzpomeňte na ty hollywoodské slavné herce, ty fešáky, hrdiny filmů. Když jdou na předávání Oscara, vedou si tu svoji partnerku, která je o hlavu vyšší. Ne, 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 my nemáme žádné komplexy. Věřte mi. Kdybyste věděla, kolik milostných duetů já už jsem zpíval zpěvačkám přímo do výstřihu. Ne, ne, ne. Já například z vysokých žen žádný komplex nemám. Tečka. Takže my vám děkujeme za rozhovor a prosím, pozvěte si svého hosta. Ano. A Zuzanka projevila zájem zaspívat si duet. Pozvala si našeho kolegu, umělce stejného jména, tedy Jandu, Petra Jandu. Jehož výška je něco mezi Mozartem a Chaplinem, ale problém s výškou Zuzany taktéž nemá. Naopak, uvidíte, jak jim to obou bude slušet. Zuzana Jandová a Petr Janda. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se na dnešní večer chtěla pozvat nějakého zpěváka a pozvala jsem si zrovna vás, protože mi to přijde při nejmenším velice roztomilé, ta zhoda jmen. Janda, já jsem si taky říkal, když tak koukám, jak jsme na tom, že to bude předmět velkých legrácek pro Karla a pro Lucku. To ne, já jsem si vás, tebe, pozvala hlavně kvůli tomu, aby si mě doprovodil na písničku, se kterou jsem jela na Miss World. Není problém, jdem na to. I'm that kid on every playground who's always chosen last. A single teenage mother trying to overcome my past. You don't have to be my friend, but is it too much to ask? Don't laugh at me, don't call me names, don't get your pleasure from my pain. In God's eyes we're all the same, someday we'll all have perfect wings. Don't laugh at me.
Ale to bylo moc krásný, ty máš nádherný alt. Děkuju. Mně by se docela líbilo, když jsme si zaspívali něco spolu. Můžeme, a co třeba? Třeba takovou písničku, která je pro tebe poměrně současná a pro mě je teda už hodně vzdálená, taková opravdu, taková minulost. Dlouhá, ale krásná. Mám to odpočítat. Raz, dva, tři, teď. Není ti už 17, o tobě v tom věku znám tu sávu prastarou. Měl jsi rád pár houslový, ale navzdor tátovi si hloupnou s kytarou. Partou dětí rock'n'rollu hrál si před bouřící lucernou. Není nám už 17, s kapelou se protloukám, i já v tom musím žít. Nadšení to původní, co má sílu povodní, kde máme vždycky vzít. Ať jdem zhůru nebo dolu, najdem zas tu touhu nádhernou. A jsem ráda, že jsme spolu hráli před bouřící lucernou. Věčně někde v dálavách básník ti texty nedává. Zlupkaš má chůzi liknavou, ty padáš málem únavou. Pojď hrát. Zuzana Jandová a úžasný dětský sbor. A tak, jako byl kdysi sbor Lubomíra Pánka, tak tady ten sbor by se klidně mohl jmenovat sbor Miloše Zapletala. Protože, jak můžete vidět, přichází maminky těchto dětí. Ivana Christová, Monika Žítková, Renata Gorecká, Eva Kotulánová, Lucie Králová. A abychom se vyznali, který potomek patří ke které ex-miss, tak poprosíme maminky, aby nám své ratolisky představili. Začne první novodobá miss Československo Ivana Christová. To je moja dcera Danielka, má 15 rokov.
má rada všetko iné okrem javiska, takže tento večer je pre ňu veľkou premiérou. Děkujeme děvčatům Kristovým a nyní své děti představí Miss České republiky a Miss Europe 1995 Monika Žítková. To jsou moje úžasné děti, 7letá Nikolka, která chodí do 2. třídy a 3,5letý Davidek. A to byli Nikol a David a jejich maminka Monika Žítková. A následuje Miss Československo z roku 1990 Renata Gorecká. To je moje 10letá dcera Anna, která ze všeho nejraději teď sportuje, hlavně plave a lyžuje. A v budoucnu bych chtěla být bankéřkou, ale to se může ještě všechno změnit. To byly Renata a Anna Marie Gorecký. A prosím Miss České republiky 1994 Evu Kotulánovou. Toto je moje 8letá dcera Julinka. V takových slavnostních šatičkách je ale moc často neuvidíte. Mnohem jistěji se totiž cítí na snowboardovém vrkně, golfovém hřišti či tenisovém kurtu. Tak to byly holky Kotulánovy a v představování pokračuje Miss České republiky 2005 Lucie Králová. Můj syn se jmenuje Robíček, jsou mu teprve 2 roky a protože je ještě trošičku maličký, tak jeho zájmy jsou velmi rozmanité a uvidíme, co z něj do budoucna bude. A zvládnu to i 2letý Robert a já všem maminkám i jejich dětem moc děkuju. Dámy a pánové, věnujte prosím v následujících minutách pozornost mému drahému kolegovi. Jde o velmi vážnou věc. V zákulisí se mi totiž svěřil, že chce přestat zpívat a že chce být už jenom moderátorem. Řekl doslova: Slavíku, mám doma dost, chci být bavičem roku. Prosím vás, nedopusťte to. Přijde zaspívat písničku, aby nebyla poslední. Vy musíte po té písnice křičet, dupat, jásat, tady to zbourat, aby mu bylo jasný, že opravdu ještě pořád líp zpívá, než mluví. Já na vás políhám. Řijete. Jasný. Takže s písničkou Zas budeš krásná přichází Karel Gott! Dlouhý čas v růžích Bůh nám sklal, je krásnou lží, že mám tě dát. Až slunce bude stát na střechách, až vítr tuhle noc rozsuchá, až ptákům křídla den rozkleská. Zas budeš krásná. Znám tvůj hlas v ozvěnách má křík, jak náhle vzlet, tak náhle stih. Až slunce bude stát střechách, až vítr tuhle noc rozsuchá, až ptákům křídla den rozkleská, zas budeš krásná. Blouzním, jsi tu a nebo nejsi, já s každým ránem v hlavě tě mám.
Všimla jste si toho potlesku. A přitom píseň poměrně málo známá. Tak takový úspěch jsem opravdu nečekal. Dámy a pánové, tento večer, to je festival dívčí krásy. Ale také, a toho si všímám například já, je to přehlídka nejrůznějších dívčích jmen. A tak někdy přemýšlím, proč ta, která má právě tohle křestní jméno. Čím se inspirovali rodiče, když vybírali jméno pro svoje očekávané dítě. Tak většinou inspirací bývá jméno nějaké slavné osobnosti, kterou rodiče nebo alespoň jeden z nich obdivuje. To, kdyby se Filip měl jmenovat podle nějakého mého dětského idolu, tak by byl chudák Sandokan. No nic. Proč vlastně tady řešíme ty jména? Ne, tak mě napadlo, že rodiče dívky, kterou tady za chvíli přivítáme, jsou zřejmě milovníci opery a podle jedné pojmenovali svoji dceru. Podle které? Podle Čajkovského opery Evžen Onegin. Ježíš, ona je nějaká miska Evžen? Ale hlavní ženská postava toho příběhu se jmenuje Taťána. Tak jako Taťána Kuchařová. Poslední květiny tentokrát pro jedinou českou Miss World a zároveň prezidentku soutěže Miss České republiky přinese zástupce společnosti Centrál Group, předseda představenstva Dušan Kunovský. Společnost Centrál Group se věnuje celé řadě charitativních projektů, jakým je například nadační fond pro zdraví dětí, který podporuje lékařské aktivity souvisejících se záchranou dětského zdraví. Táně, vy se vážně jmenujete podle opery? Lucko, ne, to má trochu jinou historii. Já jsem tohle jméno dostala samozřejmě od své maminky, která tak byla pojmenovaná také od své maminky, tedy mé babičky. Prosím. A já dnes hrdě nosím to jméno dál. Mě by zajímalo, mám vám říkat slečnou prezidentku? No, chtěla jsem se zeptat, co se změnilo od té doby, co jste se tou prezidentkou stala? Změnila se řada věcí velmi pozitivně a jsem moc šťastná, že to též mohu říct i o Miss České republiky. Hlavní změnou je, že v rámci filozofie nejprestižnější světové soutěže Miss World se i Miss České republiky bude v budoucnu mnohem víc věnovat charitě. Miss České republiky se také proměnila personálně. V jejím čele stojí významný český developer společnost Central Group, který se právě ujal Miss České republiky s cílem završit jim svoji vlastní charitativní činnost. Cílem Miss České republiky je v budoucnu přivést k ní i další významné partnery, právě tak, aby se z Miss České republiky stal co nejvýznamnější charitativní projekt. Proto jsme se například po mnoha letech vrátili ke kořenům a Miss České republiky se bude vysílat na České televizi. Zástupci mediálních partnerů, kteří se dobročným projektům pravidelně věnují, se tady už dneska objevili. Ano, to s ním také souvisí. Chtěli jsme představit naše mediální partnery spolu s jejich charitativními činnostmi. Peníze, které letos získáme, budou rozděleny mezi projekt České televize Pomozte dětem, to je ono známé kuře, mezinadační fond společnosti Central Group pro zdraví dětí a mezinadace Taťány Kuchařové Krása pomoci. A v neposlední řadě s tím souvisí i dnešní večer, kdy vyhlašujeme již 21. ročník Miss České republiky. Taťáno, startujte! Oficiálně zahajuji soutěž Miss České republiky pro rok 2009. Nejprve mi dovolte zbavit se všech nutných technických údajů. Takže dívky, pokud se chcete přihlásit do soutěže Miss České republiky a mít tak jako jediné možnost účastnit se nejprestižnějších světových soutěží, jako je Miss World, Miss International a dalších, učiňte tak do 30. dubna. Přihlášky najdete na internetové adrese. Já osobně vyzývám všechny cílevědomé a zdravě sebevědomé dívky, aby se přihlásily do soutěže Miss České republiky a pokusily se tak získat třeba i titul Miss World. Tato výzva platí i pro vás, pokud máte doma krásnou sestru, přítelkyni nebo máte jenom kamarádku, známou, přihlašte ji a pokud vaše favoritka zvítězí, čeká i vás báječná odměna. Neveřejné konkurzy proběhnou v Praze, Brně a Ostravě. Tam odborná porota vybere 18 semifinalistek. Těchto 18 semifinalistek pojede na školu Miss, kde odborná porota vybere 12 finalistek, které budou představeny veřejnosti. Na podzim potom proběhne veřejná velmi oblíbená anketa Miss Sympatie a pozor, 24. října proběhne velké finále v přímém přenosu před kamerami České televize.
Nakonec bych ráda zmínila, že vítězky kromě tradičních šerp a korunek získají také ceny v mnoha milionové hodnotě. Například sportovní vůz Audi TT, pronájem luxusně zařízeného bytu, zájezdy, šperky a v neposlední řadě také možnost změnit svůj životní styl a plně rozvinout svoji kariéru. Nový ročník soutěže Miss České republiky je vyhlášen. Co dál? Také Taťána Kuchařová si pozvala svého hosta. Ano, dokonce si myslím, že je to nejdéle sloužící prezident u nás. Ano, přichází prezident Karlovarského filmového festivalu Jiří Bartoška. Dobrý večer vám všem. A dobrý večer vám, Táňo. Dobrý večer. Tak jak se cítíte v té své nové roli? Musím se přiznat, že zatím trochu nezvykle, ale na dnešní večer jsem se moc těšila. Zvyknete si. A jestli konec konců dojde k tomu, že bude u nás jednou přímá volba prezidenta, proč nemít takto půvabnou prezidentku? Děkuju. Ale víte, já jsem si vás pozvala trošku s jiným cílem. Já mám na vás, mistře, takovou prosbu. O, mistře. Víte, když bylo mé mamince 7-8 let, tak milovala písničku, kterou jste zpíval spolu s Marií Rotrovou. Pamatujete no, si? No, zpíval písnička. Klíč ke štěstí. Ano, klíč ke štěstí. Marie zpívala a já jsem do toho trošku hučel. Ale prý opravdu nádherně. Ano. Já mám velkou prosbu, mohl byste jí dnes večer spolu s Marií Rotrovou zaspívat. To vidíte, přátelé. Za dobrotu na žebrotu. Mamince připomeneme mládí, mě stáří. Naopak, věčné mládí. V případě Marie to určitě platí. Dámy a pánové, Jiří Bartoška a Marie Rotrová. Bílý kop, dík jemu znám.
těch tří malých slov, ty a já. Přátelé, dospěli jsme do finále a jsme rádi, že jste naši moderátorskou premiéru ustáli až do konce. Já doufám, že jsme také potěšili organizátory dnešního večera, akciovou společnost Central Group, Miss České republiky. Mě to teda bavilo. Já si myslím, že bychom si příště mohli střihnout třeba Slavíky. Co říkáte, Kájo? Lucie, já myslím, že diváci přijmou s povděkem, když nás uslyší spíš zpívat, než mluvit. Takže dámy a pánové, naším zbrusu novým duetem písní Ať láska křídly mává s textem Pavla Vrby se s vámi dnes večer loučíme. Děkujeme vám za pozornost a na finále Miss České republiky 24. října v České televizi. Naschledanou. Naschledanou. Lásky málo zbývá, oči ti zprůhlední. Za mě se někam díváš, tvůj pohled je bezedný. To se někdy lásce stává, že bezradně křídly mává, nemá směr, tak jen tak výškou krouží lásku. I kdyby mrak tmavý ji skryl, stejně si v nás najde cíl. Ta láska v nás, tak když křídly jen mávne, tak všechno je dávné, pak vlá. Tak když křídly jen mávne, všechno je dávné. Ať láska křídly mává, ať léta stále k nám, ať dává hlání tráva, ať prostírá hosti nám, ať se bát, když vládne láska, mě zdvihá mocí svou, když mě trápí nejednou. A láska v nás, tak když křídly jen mávne, tak všechno je dávné, ať vládne nám. A láska v nás, tak když křídly jen mávne, tak všechno je dávné. Lásky málo
zbývá. Nechci se víc už bát. Chci se jak ve snu dívat, že každý den ty mě jen máš rád. Chci se víc už bát. Chci se